Ahoj pánové, dneska hrajeme tady tu vynikající hru, která vlastně není podle mě vůbec vynikající. Musím vypnout tu hudbu, protože mi zní jinak jako přepne. Zdar, pomoc mi prosím. Neumím tě to ovládat. Musíme se dostat na konec téhle hry. Ne, dneska hrajeme Human Fall Flat, je to puzzle hra, kooperační puzzle hra, kde můžeme prostě jakoby pracovat s různýma objektama, přemístěvat je. Třeba tady to můžeme vzít. Co děláš? Můžeme to otáhnout pryč, můžeme to otáhnout zpátky. Jak vyskočím nahoru? Jo, funguje normálně. To jako houpačka. Co znamená normálně, vole? No, normálně se přitáhni. Hele, sleduj Tomáši, takhle. Dáš ruce před sebe, podíváš se nahoru, máš je nad sebou a pak se přitáhneš. A pak jako dolů. No, jedna ruka, druhá ruka. Oh, můj bože, kamo. No, aha, no vejš, pomůžu, vejš, pomůžu. Nahoru, vejš, dej ruce. Dej ruce vejš. Nahoru, úplně. Nahoru, dej ruce úplně nahoru. Dej ruce nad sebe, no. Tak. A teď jenom jdi dopředu, skoč, no. A teď se přitáhni, tady ty ruce dolů. Tak dolů, jakože no. Dolů, no. No, dolů jedej. Tak koukej se dolů, pokrče. No pokrče v těch loktech, no. To dělám. No. Kamo, máš nějaký problém, rady pojď mu to ukázat, prosím tě, pojď sem. Hele, sleduj. Já to neumím, vole. Ruce před sebe, ruce nahoře, jdu. Jo, jsem tady. Normálně si musíš přitáhnout prostě. No, přesně. Teď se držím Radyho za zadek, podle mě. Tak my můžeme jako vytáhnout jdeme. Asi. Jdeme, vytáhni mě, držím. Chytil. Jo, mám ho, dobrý. Dobrá práce. Dobrá práce, já samozřejmě mám o koňskou sílu navíc, protože mám koně, jako koně kalhoty, ne koně, ale koně kalhoty. Tak jo. Koně v kalhotách. Koně v kalhotách, přesně tak. Máš koně v kalhotách, jo. Co se děje tady? Jo, tady se budu muset plně odpálit. Počkej. Počkej, kam jdeš? Počkej, ne! Au. Nebo? No možná narovnat ten barel? Ne, počkej. Ne, musí nahoru a ten barel, aby na nás já padnul. Si myslím, že nás... Ty hrozně rašuješ, Rady, podle mě úplně zbytečně. Tady podle mě měl spadnout ten barel a měl nás někam odpálit. Ne! Je, promiň. Nebo nemám tě vyvážit tím barelem, co? A jak ho chceš vzít? Co to propásli, no, Rady. Můžeš tahat, vole. No ale kam ten barel chceš? Jo, počkej, jakože... Jakože bych vyskočil na ten barel? No. Já nevím, jestli... Ne. No, možná... Jo, no jasně. Jo? Podle mě jo, že my ten barel dáme pod to a vyskočíme přes něj. Tady tou trubkou to možná můžeme zablokovat. Zablokovat, no jasný. Aby to nejelo. Jasný, kámo. Ono to je jako puzzle hra prostě, tady musíte mít jako počepicí, že to není... Aha, tak to mě puzzle hra jako mě jdou, ale tohle se to neumím ovládat. Jo, jasný, počkej, takhle, sleduj. A teď ho takhle jakoby postavíme, ne? Nebo ne? Ty vole, to se myslím, že nepůjde kam. Ne. Co se teď snažíme udělat? No, snažíme se zjistit, co máme dělat. Možná ještě k sobě ten barel natáhnem. Aby jako spadnul dolů. No. Mm-mm. No a ta tečka, k čemu ta trubka? Počkej, tady je ta trubka je... Hele, a teď sleduj, teď udělám takhle. Tady půjdu nahoru. Jo. Jo, jasný, to je chytrý. Takhle, no takhle teď tady Tomáše jako nevytáhnem, teď to budu muset zvládnout sám. Tomáš, já se ti stoupnu, aby si mi, no, pojď, na hlavu mi. Jo, ale my budeme potřebovat... Stůj mi na hlavě, more! Trubku. More, jde někde křič! A počkej, já vám, hele, hoši. Jo, my potřebujeme tu trubku, musíte mi podat tu trubku. Já tady pomáhám Tomášovi, vole. Já se nemůžu vytáhnout. Kamu, ne. Jo, nemáte záč. Klidu. No, nech Tomáše trénovat. Nech to. Jak se vytáhnu? No, hele, musíš se vytáhnout tak, že máš to nahoře, jeden joystick, levým joystickem jdeš nahoru a druhým dolů. No tak to jsem dělal. Hele, trénuj, my to zatím uděláme. My se tady postaráme o to s Radym. Takhle. A, musíme jich chytnout chytře. No, musíme jich chytnout chytře. Je, takže já odjíždím na ten barelu. No, protože jsme si vzali tu trubku, že jo? No, tak dík. Tak počkej, tak z tady té strany, jo? Jo, ale ještě nám chybí jedna trubka. Ještě jedna jo. Jo, ty jsi viděl někde trubku? Neviděl jsem právě někde trubku. Počkej, možná tady. To chytím. Jakože bys to... Jo, my možná budeme muset jednu trubku vyndat odsud. No jasně, jo, sleduj. Jo, že jí čorkne. Yes. Au!
Tady se nám... Au. Jo, ono to je totiž... Aha. A my ho zavřem tam, jasný. My ho zavřem, ale my se pak dostaneme zpátky, že jo, to je v klidu. Ty vole, Tomáši, nice. Hey, to až jsem dostal? Tím, že jsem to vůbec nemusel obcházet. Ne, nemusel, nemusel vůbec. Jo, super, tak díky. Pojď. Jak já prusem. Okej. Okay. Ne. Počkej. Pojdu, dobrý. Takhle jsem viděl pracovat týpky, kámo, tady na stavbě obchvatu v Pardubicích. Že se takhle tam nosili. Takhle nějak to funguje, jak tam rozebírají ten teplovod. jo, přesně. Proto jim to tak trvá tam. Ale oni by je ožrali, my jsme takhle normálně. Jo, my jsme takhle normálně, ale tak ono, pracovat na tom ožrali není podle mě jako nic špatného, že jo? Z principu věci. Jo, to potřebujeme další trubku, by the way. Takže mi chcete říct, že jsem se sem dostal. No, počkej, Tomáš, tak neskákej. Teď já tady čekám tady. Že myslíš si, že tady to není cesta rady, jo? Ty vole, myslím... Tamhle ta trubka, vidíš jí? Kde? A úplně až tam daleko. Jakže my se tam budeme muset dostat, jo? Počkej, jak mám jít k vám? Jo. Jo, a tady je trubka rady nahoře. Počkej, tak já tamhle. Jo. Tamhle je nahoře trubka. Jo, no tak to je v klidu. Ale tady je plošina. No, zatáhni za tu páku. To je podle hydraulický ovladač. Nebo? Tak. Počkej tady. No a ten funguje jenom, když tam dáš trubku. Jo, máš pravdu. Hele, ale počkej, tady padá barel. No. No, je tam? No jsem tam nebo ne? Já se teďka padám. Hele, sleduj. No. To bude fungovat. No jasně. Jo, na druhou stranu, hele, musíš. Jo, myslím, takhle, že chápu. Já se tady přitáhnu, víš co, nebo ty hele, se přitáhneš. Hele, sleduj. No. Ty tam můžete skočit někdo? To no, podrž se to takhle. Počkej, jak já tam jdu. Počkej, já to zkusím, jo. Ty vole, to bude parkour trochu. No. Jo, nice. Dobrá práce. Máme trubajznu. No, my jsme tady. Tak parkour jste ještě neviděli, vole. Vidíte, jaký jsem silák, jo? Děláš a pak půjde ovládat tu plošinu, určitě. No, jasně. 100%. Pojď. Kámo, já jsem takový silák prostě. Absolutní. Železnej zekon. Dobrý. Pojď. Ty to tam, pojď, musíš se otrfit. No. No? Jo, pustí? To nebude stačit. Málo, tak mám vás vy to. Ne, pohodě, já se o vás postarám. Ty a já, Tome, pojď. More! A nemůžete, nejde tam ty páky na druhé straně rady, že byste nás přitáhl? Kamo, on mě to schodil. Jenom tím jsem se chytil. Podej tu ruku jenom, tu druhou. Jsi tam druhou ruku, Tomáši. Tome. No? Je můj ruku, vole. Dobrý. Hele. A teď mě vytáhnete, ne? Hop. Jo, jasně. Okay. Určitě. Pojď. Okej, vydrž. Vemte mě za hlavu. Já bychom se chytli s Radim sami sebe. Yes! Dobrý. Jsme tam všichni. Já už tě nepustím, kámo. Ne, pustím, prosím, Rady. Já moc fyzického kontaktu, moc fyzického kontaktu. Teď už žijete spolu prostě, máš smůlu. Ale trepec, tady musíme zatopit. Potřebujeme na to třísky. Upalte mě! Jo, nemám s ním problém. No, čím to zatopíme? Jo, tamhle. My si vezmeme, kámo, my si vezmeme podle mě tady to a ono to použijeme jako louči, ne? No jasně, možná jo. Takže já to budu muset přenýt. Tak Rady musí skočit, ale na to. Skočám. Věřím ti. Nice. To je borec. Je. Jo? No. Ne! Jo, ty jsi musel, a teď se pust. Čeho jsme docílili? No teď ničeho. Ono, ty tam musíš, oba dva dole. Ty tam musíš skočit a ono se to jakoby převáží a v ten moment, jak se to převáží, tak ty to musíš pustit. Jo, takhle. Pojď, Tome. To je podle mě ta cesta. Zkus tam hodit. Radio to trefilo do hlavy, vole. Je to otočený? Já tady budu stát. Já tady budu stát. A běž, ne? Jo, počkej, no jasně. A ty, když tam budeš stát? No, tak vem si prkno, ať dobrý, si někdo vezme prkno a já tady budu stát. Jdu, běžím, nebo neběžím, letím. Mně se líbí ten respawn prostě, jako tam je zbytečný úplně chodit, ale stačí. Jo, no jasně, no, to je jednodušší skočit dolů. Jo, okay, jsi vzal tady to prkno, rozumím. Nechtěl jsi zbrát prostě to stepece. Uhni, vole.
Chápu, že tady musím bejt jako jinak máš smůlu. No a nemělo by to být víc na stranu? Jo, to musí být. Jo, ne, no, nestoupuj tak... se, nestoupuj, jo, můžeš, dobrý. Musíš to dát na stranu. To musíš to. Jakoby zvednout a posunout. Že jakoby, yes. Tak to ne, vole. Zatím, au. Jo. Dobrý. Jo, jdu. Teď. Rady, to je moje dřevo, děkuju. Jsem si myslel, že mi jde vzít můj klacek. Ale nehádejte se o klacky. Moment, já ho musím správně chytit. Ne, ty vole, tady bys šel pak skočit, přímo do toho. S tím nemám problém. Zkuste mě z toho neschodit, já jenom, protože pak se vám to protočí, jo? Do prčic! Tak... Mám klacek. Dobrý, běž. To dáš, vole, to dáš, vole, věřím ti. No! Pusta, kam, drží se tím klacek a jenom se nespavní. Ne! A ne! Tak je tady další klacek rady. Ne, pole, ty musíš jít rovně a vytrhat tam ty prkna. Myslíš, jo? Možná, ale já tam jdu bez klacku, prostě zkusím to. Dobrý je, že máme tohle. Nice. No jasně. Bude ti to vytrhnout? To jo, bude. No tak dobrý, vole. No tak to, já jsem šel zbytečně složitě. Líbí se mi, že Tomáš má prostě tady ten krásný defaultní skin. Mám ho rád. Dobrý. Jdeme, vole. Běž. White boy summer prostě. White boy summer. Hořím. Pěkně. Pojď. Hořím. Lidská pochodeň, pojď. Ha! Ha! Ty vole, já myslel, že to pustíš. Počkej. Co jo? Tam? Jo, pojď. Dobrý. Jedem. Jdeme jí prkna. Možná to není ani potřeba, ne? Jedem. Hele. Svítí to zeleně. Já jsem tam měl zůstat. Tam měl zůstat rady, no. Chcem dělat. Počkej, já na tom nestojím. No. Co teď udělá, když tam zůstanem? No, když půjdete dva, tak mě převážíte, podle mě. Jo, a počkej. No, tady. Tady nikde trupu. Jedem. Yes. Jedem, další gate. Jumpuj to, jak Svarta. Jumpuj to, Svarta, je mi hodně. Tak, jdeme na to. Tohle se vypadá simple, tohle vypadá, že prostě jenom no, si uděláš tady mostek. Proč jsi do mě narazil, já jsem do té nenarazil. Tohle vypadá velice simple. On se bylo velice simple, jenom jsme bohužel ten most trošku pokazili. Trošku jste ho převážili. Jo, tak to je zlý, kámo. Že to musíme chytit? Ne. Tak to nedoskočíš nikdy, no. Ne, počkej, teď vezmem tady to a přetázím se. Musíme vzít to prkno, no. Musíme vzít to prkno. Ve v klidu. Jeden z nás musí jít takhle. Tomáši, vole, zavazíš. Tomáši, děkuju. Zarespavnu, vole, neřvi na mě. Tak, a vy ho teď musíte držet oba dva tam, aby se, že jo, neto. Že jo, všichni musíte držet vlastně možná na tady té straně. Aby se nepřeváželo. Tak ale... Co, tady můžu chytit normálně. Tomáš, že stojíš na tom? Nestojím. No, vidíš, jak to jede. No, a teď musíme rychle, než tam spadne ten barel, vole. Ne, ten je dobrý. Au, mi ten barel na hlavu. Já jsem slyšel ten tupej zvuk. Ještě. Musíš no, budem potřebovat, vole. Jo, au. Dobrý. Taky dost dutej zvuk. Co děláš? No. Nevím, co se snažím dělat. Asi... Kamu, chytil jsem ten barel a dal jsem ho tam. Bus hodit, to potřebujeme. Já to ne? Chápu. No to teda nechápeš. Myslíš, že jsem play loupák, vole, nebo co? No tak trochu tak vypadá teda. No tak to... Myslíš, že jsem loupák a dá si čelem do toho, do barelu. Kamu, můžeš se prostě vytáhnout normálně po ten barel rady? Můžeš se vytáhnout po ten barel a ne po mně? Do prčic! Dobrý. Dobrý, let's go. Tak jo, já jsem tady, hoši, užijte si tam dole. Save in. Kdyby si, vole, se nechal vytáhnout. Jo, no, přesně, už jsem mohl bejt. Nějaká mříž, s tou neuděláme nic. A pak tady je parkour na trubky. Je. Yeah. Co se ti stalo? Odsunul jsem ten barel, samozřejmě. Jakoby, ve chvíli, když bys byl jako línej, tak stačí skočit dolů a ono jak to dá saving, tak ti to prostě hodí automaticky dál. Jo, jasně, no. A já nejsem línej. Ne! Mě znáš, pan parkourista. Já jsem zničil žebřík. Jo, dalo mi to achievement za zničený žebřík, skvělý. Super. Na. A co tady přeskočil? Já s tím teďka, já jako. Já se teď nemám jak dostat, já potřebuji ty trubky, které jsou za váma. Let me in!
Let me in! Jo, počkej, takže to tam asi nemám líst. No já nevím právě. Nepotřebujeme nějakou trubku někam dát. Kam no, potřebujeme dát? No a nepomůže vám tady ten kus toho žebříku, když bych vám ho podal? Že byste jí schodili? No, to může rozbitý. Jo, ty si ho... Mhm. Já jsem ho nechtěl rozbít. Helena, tady vám podávám tyč. Oho! Co stalo? Tak jsem to vyřešil. Chytil jsem se za tu konstrukci a celý to spadlo. Jo, no tak teď mi ještě musíte hodit. Pojď, pěkně. Pěkně, strongman. Strongman, vole. Strongman. Každej trubku, vole, jdem. No, tak každý přesně buffněte trubku a... pokračovat. Jo. No. Tak tohle, to bude... To bude možná... Hele, jediný, co můžu říct, je, že vám věřím, prostě. Co tě je, kámo, les, ne, les, nahoru. Tak ne, nemáte to trubku, vole. Já bych vám hrozně rád pomohl, ale já se nemám jak dostat zpátky. No, mě tady mlátí tou trubkou, vole. No. Si vem, vole, vem si ji. Držíš to? Dávej. Držím to. No ale jak vezmem tu další? Já tě zkusím přichytit. Oni jo. Měl tak hloupě. Ne. Počkej, Padl jsem, vydrž. To tě nepřichytím. No. Podám ti. No, chyt to. Já se jí držím, to máš ještě vydrž. Situace. Teď už tam bude. Jo. Jo. Dobrý. Ještě tu druhou. To už tam musíš přehodit. To bude trošku hard. To bude jako trochu hrana. My jsme si vybrali tu lepší nebo horší na začátek. Au. Jo, my potřebujeme tu druhou. Děláš si prdel? Ne. To je, a tam tu nepotřebujeme, ne, jo? Vůbec. Super, tak to je skvělý. Ve skutečnosti ji vůbec nepotřebujeme. Ty vole, teď už jsem to mohl mít, já si můžu... Ty vole. Počkej, my nepotřebujeme ani... Nepotřebujeme ani jednu z nich? Neříkej mi, že nepotřebujeme žádnou trubku po tom, co tady trávím, vole, svoje mládí tím, že se tam snažím tu trubku dostat, vole. Snažím najít trubku, kterou potřebujeme. Tohle je nějaký divný. To na sebe v životě nemůže pasovat. Já si myslím, že možná potřebujeme rovnou trubku, no. No právě, počkej, my uděláme tady tu rohovou. To fixnem. Sleduj. Jo, tak asi dobrý, Tomáši. Jo, kámo. Stejně nevím, jak ji tam ale dostanu. No, ale... ideální samozřejmě, kdyby, vole, ty si tam neskočil hned na začátku. Tak ono to jinak nejde, vole. Aha. Co jsi udělal, Rady? Dal jsem tam tu trubku. Aha, vole, jo, tak, aha, my jsme... Tak vyřešeno. Jo, ono stačilo udělat tady tohle. Tady je někdo loupák, víš, já se omlouvám. Aha, ne, tak, ne, dobře, ono tak... stačilo první tam dát tady tu trubku a oni by se vám otevřeli ty dveře, že jo? No, já vím, já si... A teď ještě stejně potřebujeme tady tu trubku. Zapojit tamhle. A Rady šel pro tam tu, nebo? Ne. Jo? A my ji potřebujeme. Nepotřebujeme. Kam to je loupák, on prostě nechápe ty... Aha. A to ti nemůže fungovat, když ti to jde ze dvou stran ven, přeci ne? No, tam potřebuješ tu rohovou, vole, tady. No asi, no, to je... jako optimálně, jo? Pryč ten bordel, more! Jaký bordel? To není žádný bordel. Že teda pryč ten bordel, já to nepřetáhnu. Jaký tlačítko. Jaký bordel, vole, tlačítko. Tady, vole! Vezmeme jinou trubku, prostě. Já se to buguju, rozumíš? Ale já nevím, já to neodtáhnu, to je těžký. A proč potřebuješ tady to? Taky normálně takhle buffni, ne? No, a nesí? Kámo, ty neumíš nosit trubky, Rady. Já to je někdo loupák. Where is your problem, my friend? Where is your tady problem? Tady řeším za vás všechny pucle, protože ani jeden z vás... Kámo, zatím jsem reálně všechny pucle vyřešil já. Všechny. Všechny. Tak otoč si trubku, vole. Dáváte tam... No, já musím problém. Nedávám jí v obráceně. Kamo, dva tlustý konce k sobě. Vole. Jo, a na té druhé straně, prosím tě, není tlustý konec, když se tady podíváš. Ale teď tam dáváš ten úzkej. Kamo, já nevím, jestli máš nějaký problém. Podívej se na oba dva ty konce, oba dva jsou tlustý. Hoši. Kamo, on nechápe, jakoby, kde je ta objímka. Kde kamo, ne? Ta objímka je na obou dvou stranách, ty to nevidíš? Ta objímka je tlustá tady i tady. I tu trubku. No a teď bych tam dal, no a já vím jak. Sleduj. No. Teď vezmem tuhle. Tak, a musíš jí dát dobrou stranou. A pak to... A closed loop, vole, no. A pak spojíme ty dvě zatáčky a bude to fungovat. Zatáčky. A budeš mít closed loop, no. Přesně, vole. No. A kdo tady řeší kamo, pucle, ale vole? To říkám celou dobu, já jsem se to snažil udělat.
to se vůbec nesle... Ty seš takový lhář, kámo. Kámo, kámo celou dobu přišel k hotovýmu. Co? Přišel jak k hotovýmu, kámo, já jsem tady normálně ten tahoun. Tyhle, můžu se ptat, proč to odpoješ? Rady. Dejte to tam, vole. Když jsem to zapojil. Když jsem odpojil. Když to začalo profukovat. Jo, no, profukuje to. Celou dobu bylo zapojený, rady. Jsem tady vyřešil pucle, vole, a on zase za to zase bere kredit. Hej, nech toho. Fakt nech toho, normálně, jako. Nebo to ztratím. To jsem to přijde vyřešit. Bavíš se, kámo, s Puzzle Box Masterem, vole. Jo, no, přesně. Kolik kámo... si natočil Puzzle Box videí, vole? Ani jedno, ale nula. Kolik jsem vyřešil puclí tady? Všechny, vole. Nula. Všechny. Nula. Tak tady bude největší pucle to zadělat do sebe. Hele, vemte to někdo na pravý straně rady. No. Yes. Konečně, ježišmarja. Yes, jednoduchý, ježišmarja. To je pan pucla, vole. Úplně primitivní, pan pucler. Pan pucler. Vole, celou dobu se tam snažil dát tlustý do tlustýho a pak ty to nechápeš, já jsem vyřešil puzzle tady. Já vůbec odmítám prostě. Říkej mi, že musíme táhat tu trubku přes. A já to tady zatím jdu vyřešit, jo. Já to tady jdu vyřešit. Běž. Se ti toho asi chytnu, ne? Jinak tam neskočíš. Jo, tak to. Tak, teď vám někomu podám tu trubku. Víš na ten... Já to držím nakloněný k tobě směrem. Tak ať je rady. Skočit? Já tam skočím. Ty vole... Oh no! Yeah! Já, dobře, já vám jí... Víte co, já vám jí nebudu podát. Já tady to pasově řeším. Dobrý, já držím tady váhu, pojď. Klidu, já to... Já se tady postarám o vás. Rychlejší prostě. Se pustí. Tak jo, co teď? Tady jako máme... Au. Padl jsem přímo na tu zapojenou trubku, no, tak nic. No a vyměníme jenom, no. No, ale to je delší, ne? Není. Já tu trubku do ksichtu prostě. Tak jako, aby si viděl, ne? Aha! Furt si stěžuješ, vole. Aha, děkuju. Jako, co se stalo teď? Nevím, co jsme spustili akorát. Jaký generátor? Co to dělá? No, možná ten jeřáb? Jo, teď někdo může jít k tomu jeřábu. Není to jako jednodušší? Klidu. Okay. Hele, a já vás teď můžu tím jeřábem převíst na druhou stranu. Nice. Jo? Tak to je to k tomu puzzle boxerství, jo? Nemáte zač. No, už na to čekám, vole, až to uděláš. Tak si stoupněte na krejnu. A držte se. No. Whee! Oh shit! No, kde jsi, matapa? On mě schodil, jak jsi zamával, tak mě schodil, ty vole. Tomu se říká setrvačnost. Tomu se říká finesse, vole, tak možná. Tomu se říká setrvačnost. Wow! Wow! Wow, wow. Jakoby ano. Dál to říkat nebudu. Ano. By Honza Pazoboxer přišel, ale... Hej, uvařil to, hej, co už jsme měli. Nech toho, kámo, já tady jsem jediný člověk, který tady přispívá do téhle komunity. Takým relevantním prostě jako názorem. Jo. Aha. A vy mi tady prostě jako, vy absolutní prostě puzzle tragédi, jak se to říká jo. U nás, prostě takový jako hobíci maximálně. Vy tady budete něco vyprávět. Sleduj, jo. Sleduj no, to, tak naše. Jsem zvědavý, bo. Sleduj to, no. Počkej. No a teď jenom mě drcni. No, to už jsme řešili, to jsem se snažil udělat to, já. Ale já ti ukážu, že to tak je možný. No, no. No, tak, se s pomocí tady. Dvou lidí, ale vole. To je puzzle hra, která je o kooperaci. Samozřejmě. No nevím, já tomu moc nevěřím teda. Myslíš, že potřebujeme všechny, jakoby... No 100% to bude to samý, čoudíky. Co... Potřebuješ ten čoudík dostat do toho, a rovnou trubku nemáš, takže... No, mám, tady. Jo, takhle. No, tak zkus. Jako když jí tam ukradneš, to teoreticky. Což jsme pak samozřejmě teoreticky nemuseli, že jo? No ono to bude na něco dalšího, si myslím. A já si myslím, že potřebujeme všechny čoudíky možná, ne? Že to nebude uzavřený okruh. A? Jo, tak dobrý. A? Tak to funguje i tak. Ale je to zvláštní teda. Ooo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 
ovládat. Tak to čau, Tome! Budeme se muset zastavit nahoře, hoši. Ty vole, no tak rady se tam teď možná dostal. Jo. Jsi tam? Ono záleží, kde se chytneš, já jsem se chytil blbě na začátku. Nice. Ne, nice. Nebo jo, dobrý. Jo. Já jsem se bál, jestli si ji nezahodil někam úplně dopryč. No. No a teď to no to je vole pan Puzzlebox tady, víš co? Pan Puzzlebox. Jo, pan Puzzlebox, jo. Jasně, samozřejmě. Tak pojď, pane Puzzleboxy.
Já si, že projedu, už jste se projeli, já se neměl možnost. Jo, teď projed se, Rady, projed se. No. Tak to máš. Jste to zastavili! Chceš to dát akorát správně. No to takhle. Se snažím, vole. No, takhle. Pojď. Já miluji ty zvuky prostě v té hře. Pěkně, pěkně. Au. Jako ne, že by ta hra byla maličko prostě jako přibugovaná. Ne. Není, vole, vůbec. Počkej, já ti pomůžu, vole. Tak. Nice. Pan Trubka, vole, není záč, vole. Jo, a teď nás to plně odpálí až tamhle do toho kolosa, nebo co to je. No jasně. Jo, já jsem se netrefil. Jaha, prostora, jo. Aha. Počkat, takže teď mám skočit dolů, nebo? Jo, to je exit. To je exit. Nice. A to si myslím, že je finále této mapy. Yes. Nice. Dobrá práce. Dobrá práce, pánové. Dokázali jsme projít jeden level. Dejte nám vědět, jestli byste chtěli vidět další Human Fall Flat. A my můžeme natočit další díl. Rozmátit. Mějte se. Čus. Čau.